Krásný a klidný podvečer, požehnanou třetí adventní neděli, milí posluchači, vítám vás u našeho dalšího vysílání Československého národního vysílače Domovina ze studia Rádia Domovina a od mikrofonu vás zdraví Blanka. Děkuji za všechny Čechoslováky a legitimní věřitele České republiky, že každou neděli posloucháte naše vysílání, Děkuji za odběr našeho vysílače, za sdílení nejen vysílání, ale zároveň důležitých informací mezi další přátele a především pak za vaše milé komentáře. Pokud ještě neodebíráte náš vysílač domovina, stačí kliknout na červený banner pod videem a kdykoliv se na rádiu objeví nové vysílání, dostanete upozornění. Vážení spoluobčané Čechoslováci, jak mnozí víte, první adventní neděli jsme se společně s přáteli a radou nositelů kompetencí a státnosti pro Československou republiku rozhodli dát našim spoluobčanům dárek k Vánocům ve formě podílových listů, ve kterých je skryto dědictví po našich československých předcích. Dnešní vysílání se bude opět týkat podílových listů legitimních věřitelů České republiky. Pro ty, kteří nevědí, co je to podílový list, je nutné uvést příklad. Podílový list je i poslední vůle, která určuje podíly pozůstalých. Abyste byli oprávněni vydat podílový list, musíte být vlastníkem nějakého majetku, který chcete rozdělit mezi členy rodiny, mezi společníky, mezi své spoluobčany. Podílový list může být vydán i na hajzl papíru. Dále jsme rozkryli krádež identity a podílových listů legitimních věřitelů České republiky a jsme připraveni podat trestní oznámení v Německu a Rakousku. Jak myslíte, že je v zahraničí klasifikována krádež identity a cených papírů? Je to mezinárodní terorismus. Ve vašich podílových listech je náprava registru. Nyní jsme už jako občané Československé republiky stotožnitelní. A to je důležité i pro Němce a občany ostatních států. Tohle je jen jedna z možností. PPS advokáti SRO, advokátní kancelář, zorganizovala nejen krádež podílových listů legitimních věřitelů České republiky. Tihle advokáti jsou odpovědní za vše, co se v Československé republice Stalo od roku 2004. Když se podíváte do chronologie na našich webových stránkách, tak zjistíte, že se Judr Josef Moravec jako dlužník inženýra Jana Macháčka sám nabídl k jeho zastupování proti Ministerstvu spravedlnosti České republiky a 23. prosince. 2004 mu přinesl plnou moc, aby mu ji podepsal. Tehdy ještě netušil, že je to vlastizráce a podvodník. Nejdříve Moravec vystupoval jako samostatný advokát, ale brzy začal vystupovat pod hlavičkou firmy advokátní kanceláře PPS, ze které se později stala společnost zručením omezeným. Tahle banda ve spolupráci s okresním soudem v Rychnově nad Kněžnou vyrobili fiktivní exekuční titul, aby se mohli dostat do bytu svého věřitele a emitenta podílových listů legitimních věřitelů České republiky. Protože pana Macháčka orgány veřejné moci vydávali za korporátního občana České republiky. Samozřejmě i Brichta tvrdil, že ve vykradeném bytě byly jen bezcené papíry, čímž nám dal jasně najevo, že jsme i jako jeho věřitelé absolutně bezbraní do doby, než budeme stotožnění Němci jako občané Československé republiky a legitimní věřitelé České republiky. Získali jsme důkazy o tom, jak a za co se podílové listy legitimních věřitelů České republiky od Brychty, tedy zbytu pana Macháčka, dostali na pojišťovny, abychom nyní mohli nárokovat jejich proplacení od kohokoliv ze škůdců, ale hlavně od advokátní kanceláře PPS Advokáti SRO, exekutora Brychty, a vyšší soudní úřednice z okresního soudu v Rychnově nad Kněžnou Ilony Andresové. Víte, jakou sílu mají náhradní podílové listy legitimních věřitelů České republiky 6. prosince 2022 kvůli jejich proplacení dvakrát za den uzavřeli ústředí kooperativy a ČPP v Praze, na které dorazili naši společníci. Jak jistě víte, orgány veřejné moci, pojišťovny a jejich komplici ukradly dne 7. listopadu 2018 z bytu inženýra Macháčka na Mírové 1537 v Rychnově nad Kněžnou originály podílových listů všech Čechoslováků a tak nyní Rada nositelů kompetencí a státnosti pro Československou republiku vydala náhradní podílové listy za ty ukradené a pojišťovny jsou povinny, stejně jako všichni ostatní škůdci, tyto podílové listy proplatit jejich majitelům. Bez naděj, která čiší z každého jednání pojišťoven, natočili naši společníci, kteří se po prvním uzavření ústředí pojišťoven vydali do České národní banky, kde podali 18 stížností na jednání pojišťoven a pak se vrátili na ústředí kooperativy ACPP, která byla okamžitě zase uzavřena. Navzdory nějaké otevírací době. Nestává se moc často nebo spíše se ještě nestalo, aby se arogantní pojišťováci zabarikádovali na ústředí a vyslali jen vedoucího oddělení služeb Jana Šnitra, aby zjistil, s čím novým legitimní věřitelé České republiky přišli. Nyní může být každý ze škůdců vyzván k proplacení všech 15 milionů podílových listů legitimních věřitelů České republiky a je povinen plnit na účet legitimních věřitelů České republiky. Rodiny škůdců jsou v ohrožení a to jen proto, že se Judr Josef Moravec se svou advokátní kanceláří PPS Advokáti SRO rozhodli, že za pomocí fiktivní exekuce prostřednictvím nějakého brychty vykradou byt, kde se nacházelo asi 120 podílových listů legitimních věřitelů České republiky, aby všem orgánům veřejné moci, pojišťovnám a jejich komplicům umožnili rozkrádat státní majetek a majetky svých československých spoluobčanů. Ano, váš podílový list, tedy váš majetek, ukradli výšej jmenovaní gauneři a vlasti zráci. Víte o tom, že vydání podílových listů legitimních věřitelů České republiky staví veškerá nelegitimní řízení vedená orgány veřejné moci? Protože jsme všichni občané Československé republiky legitimní věřitelé České republiky a společníci, a to včetně těch na postech orgánů veřejné moci, trpí každé řízení neodstranitelnými vadami řízení a to nedostatkem kompetencí na straně Československé republiky i orgánů veřejné moci, nedostatkem věcné a místní příslušnosti Nedostatkem aktivní a pasivní věcné legitimace. Každý ze společníků na postu orgánů veřejné moci je automaticky podjatým, protože všechny společníky spojuje do posud nesplněná zákonná povinnost vůči jejich společnému věřiteli. Pouze Čechoslováci jsou oprávněni, vyplnit podílový list a nechat si ho pojišťovnou proplatit jako náhradu škody. Všimli jste si toho taky, jak si tu vlasti zráci všechno drze nárokují a ještě s námi jednají jako se svými dlužníky, jako s povinnými, jako s nějakými zločinci, kterým můžou diktovat, co smějí a nesmějí dělat ve své vlastní zemi? Jak o sobě tvrdí, že jsou v právu a že jednají jménem zákona, ale když mají sami plnit svoje zákonné povinnosti, tak se pořád dokola vymlouvají na to, že k tomu či onomu nemají kompetence? Tak k čemu tam tedy jsou, když nejsou k ničemu kompetentní? Za co vlastně od nás berou peníze? Za co pobírají svůj plat? Za to, aby nás okrádali, aby nám nařizovali? Aby si vynucovali plnění čím dál většího množství povinností a dodržování čím dál nesmyslnějších v úvozovkách zákonů? Čí jsou to zákony? Pravidla? Jakých si korporací Česká republika a Slovenská republika? ani náhodou. My jsme Čechoslováci, ne žádní otroci mafiánů, estébáků, kteří si to hrají na stát. Vlasti zráci nejsou kompetentní vůbec k ničemu a my jim nejsme ničím povinováni, ať už jde o rádoby úředníky, fízly, soudce, exekutory, pojišťovny, banky, Advokáty nebo vyžírky z Česu, protože všichni do jednoho jsou našimi dlužníky a škůdci, zrádní spoluobčané, kteří se tu vydávají za oprávněné, nás vydávají za povinné a dlouhá léta žijí na náš úkor, na úkor naší Československé republiky. Ve skutečnosti, Mají všichni do jednoho jedinou povinnost a to splatit dluh vůči svému společnému věřiteli, inženýru Janu Macháčkovi a jeho společníkům a spoluobčanům. To znamená vůči všem poškozeným a to nejen doma, ale i v zahraničí. Takže až si na vás někdo bude, z těch gaunerů a mafiánů vyskakovat, až vám drze vlezou až domů a budou vás chtít bez jakéhokoliv právního důvodu kontrolovat, vydírat a zastrašovat, v klidu je vyzvěte, aby vám sdělili svoje jméno a post, který neprávem zastávají. Na místě jim vystavte podílové listy občanů Československé republiky a legitimních věřitelů České republiky ve dvou kopiích, na jednu chtějte razítko, že to převzali, a jako své společníky a československé spoluobčany je vyzvěte k proplacení jakéhokoliv podílového listu, třeba toho vašeho, anebo k proplacení podílových listů všech Čechoslováků a to na účet legitimních věřitelů České republiky. Každý škůdce, kterého takto vyzvete, je povinen nahlásit škodnou událost na příslušnou pojišťovnu, aby z jeho odpovědnostní pojistky byly proplaceny jak podílové listy Čechoslováků, tak škody na straně poškozených a to i s 26% ročním úrokem od 5. května 1998. Vystavením náhradních podílových listů za ty ukradené Brichtou, Moravcem a Spol došlo v rámci všech nelegitimních řízení orgánů veřejné moci automaticky k podjatosti našich společníků z jejich pozice škůdců protože všechny společníky spojuje doposud nesplněná povinnost vůči společnému věřiteli jen pro lepší představu uvádím příklad na místě soudce v trestním řízení sedí legitimní věřitel České republiky a občan československé republiky na místě státního zástupce stojí Legitimní věřitel České republiky a občan Československé republiky, a na místě žalovaného stojí rovněž legitimní věřitel České republiky a občan Československé republiky. Soudce a státní zástupce, jako představitelé orgánů veřejné moci, což jsou naši dlužníci, škůdci, jsou automaticky podjatí, a jsou povinni se vyloučit z rozhodování, ať chtějí nebo nechtějí. Všechna řízení jsou tak zatížena neodstranitelnými vadami řízení a to nedostatkem kompetencí na straně Československé republiky i orgánů veřejné moci, nedostatkem věcné a místní příslušnosti a zároveň nedostatkem aktivní a pasivní věcné legitimace. Takové řízení nelze ani iniciovat, zahájit ani vést. Kdo zneužil svého postavení a z pozice nezákonné moci škodil svým spoluobčanům, kdo nesloužil Československé republice, ponese za své zločiny hmotnou i trestní odpovědnost. Zráci národa přijdou o majetky, budou kráceni na svých občanských právech a sami zakusí, jaké to je žít ve vlastní zemi jako právně bezbraní. Vlasti zráci a jejich poskoci by si měli konečně uvědomit, že svým jednáním nepoškozují jen nás, Čechoslováky, ale především sami sebe, a svoje rodiny. Podílový list občana Československé republiky a legitimního věřitele České republiky je váš štít i vaše zbraň, tak ho použijte. Co zaseješ, to sklidíš. Zráci a škůdci československého lidu nejsou k ničemu oprávněni ani se k čemukoliv vyjadřovat mají jedinou zákonnou povinnost, a to zaplatit inženýru Janu Macháčkovi, co mu právem náleží, a nahradit nám, všem Čechoslovákům, škody, které nám z pozice své nezákonné moci způsobily. Mnozí z našich řad se postavili proti vlastnímu národu a ponesou za to následky stanou před mimořádnými lidovými soudy za vlasti zradu, přijdou o majetky a budou kráceni na svých právech a svobodách. Tito lidé, kteří se zaprodali nadnárodním korporátům, zločineckým organizacím, které se staví nad národy a jejich státy, by si konečně měli uvědomit, že neškodí jen nám, poctivým Čechoslovákům, které tyhle korporace Česká republika a Slovenská republika nejenže o všechno okradly, ale udělali si z nich svoje otroky, ale že tím škodí především sami sobě a svým rodinám. Brzy sami zakusí, jaké to je žít ve vlastní zemi jako otroci, jako právně bezbraní. Kéž si to co nejdřív uvědomíte. Každému, co náleží. Každému, co jeho jest. Naše vysílání se nachýlilo ke svému konci, milí posluchači. Chci vám všem připomenout, že jsme všichni Čechoslováci a občané Československé republiky a nejen to, ale všichni občané Československa jsme zároveň také legitimními věřiteli České republiky, což znamená, že nelegitimní Česká republika a Slovenská republika jsou našimi dlužníky, stejně jako orgány veřejné moci, které jsou navíc ještě škůdci Československého národa a Československé republiky. Jsme Čechoslováci, spoluobčané a jsme legitimní věřitelé České republiky, tedy společníci, kteří se mají chovat jeden k druhému v souladu s dobrými mravy a nepoškozovat ostatní naše společníky, stejně jako naši vlast a republiku. Máme povinnost bránit naši zemi proti všem vnitřním i vnějším nepřátelům. A předat je našim dětem a dalším generacím v pořádku. Všechny základní informace o legitimních věřitelích České republiky i dokumenty ke stažení naleznete na našich webových stránkách. Odkaz na web je po celou dobu vysílání v levém horním rohu obrazovky. Naopak v pravém horním rohu obrazovky vidíte logo Facebookové skupiny. Obnova československé soběstačnosti, která je veřejná, a může se tedy každý z vás do skupiny přidat, přispět svými komentáři, příspěvky, názory a zkušenostmi nejen k obnově soběstačnosti Československa, stejně jako se můžete více dozvídat o naší společné vizi obnovy naší Československé republiky. Dále pod videem v popisku. Najdete odkazy na stránky skupiny legitimních věřitelů České republiky, také odkazy na Československý národní vysílač Domovina na různých platformách a sociálních sítích. Tímto se s vámi od mikrofonu loučím s přáním hezkého třetího adventního večera a s nadějí na lepší československou budoucnost. Budu se těšit na shledanou, jak již víte, pravidelně každou neděli od 18 hodin nebo u dalšího mimořádného vysílání. Těšíme se na vás na Československém národním vysílači Domovina. Zase příště. Naslyšenou.